Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u siderického kompasu na měsíc říjen. Teď jsem musel zapřemýšlet, protože připravuju tyhle siderické kompasy o něco dřív než obvykle, protože mě čeká taková milá povinnost v září. O té třeba někdy ve čtvrtečním dopisu. Pokud neodebíráte čtvrteční dopisy, tak šup na moje webové stránky a tam to uvidíte v menu, čtvrteční dopis, vyplňte, zaškrtněte a můžete je dostávat taky. Tak, ale siderický kompas a nás tento měsíc někam zavede a kam, to nám poví andělé hvězdného Avalonu. Ty nám dají téma pro společné, pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Ten má 13 znamení, je tam navíc hadonož a samozřejmě vy si můžete spočítat v kalkulátoru, jaké znamení jste, pokud nevíte, stačí tam zadat jméno, datum narození, místo narození a ono vám to vygeneruje a ten zvěrokruh, kde už uvidíte, kde vám stojí slunce, to je to kolečko s tečkou, anebo měsíc pro měsíční siderická čtení, což bude zase příště, a prostě jenom najdete měsíček. No a hadonož, jako znamení, je tam takové účko a je takhle s vlnovkou. Tak to jenom, že mi chodí to takhle pěkně říct. A teď už se podíváme, co tu pro vás mám. Vafahel. A já jsem si to myslel, přátelé, protože jsem ho nejdřív zalídnul na spodku balíčko, říkám, že by. Vafahel. Já ho prostě miluju. Vafahiel, to je skromnost a úsilí a říká, přestaň žít v extrémech, postupuj uzemněný, buď jednoduchý, dýchej, uváděj se do středové polohy, napětí předznamenává úspěch, buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš, vytrvej, bezúhonost, nový začátek. Ten Vafahiel říká, přestaň žít v extrémech. On totiž trošku předpokládá, že naše situace není úplně jednoduchá a že nás vlastně takhle od sebe trhají nějaké protichůdné síly a my jsme v těch protichůdných silách nějakým způsobem dobrovolně. A on říká, přestaň v nich žít, nech ty síly, aby se nějakým způsobem spojily uvnitř tebe. Postupuj uzemněný, což je tedy jediná moje starost v tu chvíli. Já mám postupovat uzemněný, co znamená, budu se vracet do přítomného okamžiku, budu svoje energie stahovat do země, každý krok, který budu třeba dělat, budu dělat vědomě, pokud mi to půjde, budu se udržovat v kontaktu s matkou zemí, můžu být v tom pomalejší, nemusím být tak uspěchaný, nemusím lítat cikcak jako nějaká šipka. A dál říká, buď jednoduchý, v té uzemněnosti buď jednoduchý, nekalkuluj, nesnaž se to všechno vymyslet, nepřemýšlej dokola, nebuď tolik extrovertní víceméně, stáhni se do sebe, do svého vnitřního ticha a zůstaň jenom sám v sobě a nech zářit svoje světlo tak nějak jednoduše. Mně chodí po tím, buď jednoduchý, nestrhávat na sebe pozornost. Jo, znáte to, někdy potřebujete udělat nějaký vtípek, abyste na sebe měli pozornost, tím získáte trochu životní energie, že jo, vám se hned rozzáří oči, hned jste jako čertíci z krabičky a jakmile tu pozornost druhého ztratíte, tak, tak vám ta energie opadne. A teď, jako kdybyste si tu energii měli dovolit, jako kdybyste se měli naučit žít sami se sebou. Tedy buď jednoduchý, dýchej, dýcháním přivádím pránu do svého těla a oživuji, takže se snažím tu energii získat nějakým jiným způsobem. Uváděj se do středové polohy, takže když se ty energie takhle srazej, tak vlastně se to ještě celý třepe a já v té uzemněnosti a v té jednoduchosti se snažím o spojení s chrámem svého srdce. U žen mi chodí i s dělohou a u mužů a s 13. komnatou. Nebo s královskou komnatou, jak chcete. A napětí předznamenává úspěch. Jaký úspěch, když se o nic nesnažím, když o nic neusiluju? Je to úspěch v nějaké rovině, kterému nemusím rozumět a nemusím o něm vědět. Úspěchem třeba bude to vnitřní sklidnění. Nicméně to napětí,
to, že se ty energie ještě takhle třesou, to, že cítím napětí, tak to není znakem nějaké vnitřní rozporuplnosti, ale je to znakem toho, že cítím, že se moje realita bude ohýbat a bude se ohýbat ku úspěchu. Buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš. Zase nás to vede do toho tady a teď, nevymýšlej nic novýho. Neměj přehnaný nároky na druhý, aby něco vylepšili, aby něco dokázali. Ne, buď skromný. Buď skromný ve svých požadavcích, buď skromný v jídle, buď skromný v tom, co děláš. Věnuj úsilí tomu, co děláš. Zaměř se na to, co už děláš a nevymýšlej nové varianty a odnože a jenom pokračuj po své línii, vytrvale. Ať je to těžké nebo lehké, i v tíze, i v lehkosti, vytrvej v tom, co děláš. Vytrvej. Nepřestávej v té činnosti. Nepřestávej v tom harmonogramu, který máš stanovený. Bezúhonnost je to, o co se máš postarat. Tedy, aby tvůj záměr byl čistý. Aby v tom nebyly nějaký egohrátky, aby v tom nebyl nějaký kalkul. Jo, tak když udělám tohle, tak ona mi na oplátku tohle. A když bych tadyhle šel, tak možná, že bych... Ne. Prostě se uvolním a když budu cítit, že tamhle mám pomoc, tak tam půjdu pomoct a nebudu tam počítat s nějakou odměnou. Prosím vás, to neznamená, že nebudeme chodit do práce zadarmo, ale tohle to mi přijde jako... takový varovný majáček, aby moje energie nebyla prokalkulovaná do extrému, ale abych dokázal věci dělat s lehkostí, s radostí a protože cítím, že je chci udělat a nečekal za to nějakou vděčnost nebo odměnu, protože můj cíl je dělat ty věci, protože já to cítím, že je chci dělat. Znáte to? Někdy někdo něco udělá, a pak tomu člověku jednou řeknete ne a on se na vás naštve a 14 dní s váma nemluví a za měsíc vám teda řekne čau, když vás potká. Protože ho tak urazilo, že jste mu řekli třeba ne, protože jste to necítili. A je vidět, že na jeho straně byl nějaký kalkul. Že kalkuloval s tím, že když něco udělá, že mu to přinese nějaký výsledek, že tím něco získá. A naopak, samozřejmě to může fungovat i takhle z vaší strany. Možná do něčeho jdete a říkáte si, no, tím, že tam půjdu, tak mu dám vydělat. A pak vlastně zjistíte, že ten druhý člověk to vezme úplně samozřejmě a vy tam zůstanete stát jenom s otevřenou pusou, že tam není ta reakce, kterou jste čekali. A najednou se cítíte podvedení. Ale vlastně jste se podvedli sami sebe, protože jste tam měli nějaký kalkul, jak ten druhý člověk na to zareaguje, co on na to bude říkat. Je to takhle často spojené s dárkama. Dáte někomu dárek a někdo ho prostě jenom vezme, přijme. Jo, řekne díky, ale už tam není žádná oslava toho, že jste mu ten dárek dali, není tam žádná radost navíc. A vy byste měli cítit klid, protože ten dárek jste cítili, že chcete dát. A už je jedno, jak ta druhá strana ten dárek přijme. Nový začátek. Teprve potom přijde nový začátek. Až se vám podaří zůstat v tom přítomném okamžiku, až budete postupovat skromně, bezúhonně, bude tam ta čistota, vytrváte, tak pak přijde nový začátek. Vafahiel, to je poměrně dlouhá cesta, takovou růžovou vatou, takže ten nový začátek není úplně rychlý, není to takové to nastartování ze startovní čáry. Ne, je to jako dlouhá cesta ke startovní čáře. Ten nový začátek je cestou k té startovní čáře a chodíme, že o to víc ho pak někdo z vás docení. Takže vlastně to, co máme všichni společné pro to září, je nějaký pomyslný začátek, ke kterému se vlastně blížíme, ale ještě tam nejsme. No a k tomu nám už potom povědí víc karty, které rozložím. Takže užijte si svůj výklad.
jak sluneční, tak měsíční, podle toho, které sem zrovna dorazily. No a mrkneme se na to, jak to budete mít v tom říjnu, jo? No, dobré je, že máte to kormidlo ve svých rukou a stejně tak i ty klíče, takže vy se můžete zaměřit doslova do písmene na ty nové začátky ve svém životě. Je pravdou, že máte trošičku ubrat v tom svém rozjásaném nastavení a radostném nastavení, které je abnormálně jako prezentováno vůči okolnostem, jo, které jsou třeba marné. Tadyhle vidíte pana Rohlička, jak se raduje z toho, že se koupe v tom modrém písku, který se na něj sype v těch hodinách. A člověk si řekne, tak jako ano, super, raduje se v rámci svých možností, ale bylo by mu možná líp, kdyby nebyl uzavřený v těch přesýpacích hodinách. A vy máte zvolnit v tom, jak prezentujete tu svoji radost a jak ji dáváte navenek ve vztahu k té situaci. Že tam máte hledat jakousi přiměřenost. Já neříkám přestat, jo? Tam jde o to, aby to bylo v souladu, jako upřímné, aby to nebylo, že to přeháníte. Stejně tak je tady poukázáno na city, že nějakým způsobem ty city nejsou adekvátní, nebo úsilí, které vkládáte do lásky, není adekvátní. Může tam být přehnaná péče o druhého, takové jako kvočna mi chodí, jo. Se můžete o někoho starat. Těžko říct, jestli se tím teď v tom říjnu nebudete zbytečně vyčerpávat, protože ten druhý to neocení, nebo protože to druhý ten jednoduše neuvidí. Máte taky zakončit to, co jste jako rozdělali a rozplánovali a z čeho a něco, co vám vlastně už nepřináší ty peníze. Dorozprodat věci, které máte rozprodané v plánu, rozprodat. Máte zakončit nějaké projekty, které jsou dlouho rozdělané. Snažte se o to minimálně. Je vidět, že se snažíte teď spíš věci teda ukončovat, i na silu mi chodí, a z toho zároveň profitovat. A to je to spojení s tím králem mincí, že vlastně vy víte, že něco máte zakončit, ale chcete z toho mít ty zisky, takže tam začínáte v tom kalkulovat. Chcete se trošičku odpíchnout z místa. Chcete mít taky pružnější myšlení. A zdá se, že chcete změnit ve svém životě pohyblivost svoji vlastní. Jako víc se hýbat. I za cenu toho, že přetáhnu svoje síly nebo síly druhého člověka. Pak tady máme čtyřku holí a tam se zdá, že jste do svého života asi moc už vítali druhé lidi nebo se moc starali o druhé lidi. A to je tady spjatý s tím esem kalichu. Vy máte dát zase nohu z plynu v tom, jako pozvat někoho k sobě domů na návštěvu na 2 dny, na týden. Jakože už toho tady je moc. Jo, že možná závisí na tom, s kým žijete, jo, ale tak ta karta zatím nevysvětluje, proč tomu tak je. Možná se to dovysvětlí špalíčky, uvidíme. V každém případě není to v rovnováze. Takže uvést něco do rovnováhy v tom vítání druhých lidí. No, máte se naučit ovládat nějaký stroj. Chodí mi ten kůň tady jako nějaký stroj. Může to být kolo, motorka, auto. Máte ho nějakým způsobem k dispozici, ale vy ho máte využít ne pro zábavu, ale pro praktický život, pro přemysťování z místa na místo a máte se to naučit. Trošičku přestaňte, jak to říct, prožívat to, kolik korun vyděláváte a vířit kolem toho nějaký emoce.
Tam to je taky mimo mísu teď. Když se dívám, co láska, tak tady je zase jako ukázáno na přehnanou sebelásku, která může něco blokovat, takže nevím, je to tady trošičku jako kdybyste něco předstírali nebo něco předváděli. Možná zkuste si představit, že nestojíte před kamerou na chvíli, jo? Že na vás není žádná pozornost. Možná zkuste si to představit, že tam není žádná pozornost a co byste změnili. Asi takhle. Když se podíváme na to, kde vám už tady jako hoří koudel u prdele, kde tady svítí ten maják, ta, musím říct, že mě překvapuje, jaký slova volím, jo, s váma, že obvykle takovýhle slova nevolím, ale úplně tady z těch karet na mě lezou takový energie, že mě to nutí takhle pojmenovat, no tak prostě je vidět, že tadyhle jako něco řešíte s partnerem, který k vám má nějaký despotický náhled. A to je to, co já tady v těch kartách cítím, jako kdyby ten partner váš nebo někdo, kdo vedle vás žije, jako chtěl říct, tak se už jako sakra postav nohama na zem, nevyváděj tady, nevyšiluj tady, prostě nepředváděj tady žádný komedie, neprožívej všechno tak, jak prožíváš, už mě to prostě, a teď si doplňte to slovo, a to je, co tady svítí, jak ten maják a co mě nutí ty věci tady říkat, jo? Že vlastně tady je úplně napruženost té druhé strany a mám dojem, že v tom říjnu se to může vykulminovat tak, že to schytáte. Jo. A pozor, tadyhle je zprávička z duchovního světa o tom, že vás to pak vyřadí ze hry. Že buď to přetáhnete tak, že onemocníte, anebo ten druhý se začne chovat jako neomaleně k vám. Je to vlastně ale z toho důvodu, že to nechápete, že vám to naznačuje už jakou dobu a pak ještě vlastně vy to neslyšíte, takže vlastně začne se chovat neomaleně, když teda nechápete. Takže si na to dávejte pozor, jo. S nadšením, když se ptám, co máte dělat s nadšením, tak vytvářet prostor mezi vámi a tím partnerem. Jako vy jste tam moc strašně nakročený a vy se tím ubližujete, ani to nevidíte. Takže trošičku izolace, jo. Jestli dovolená, tak se jeďte sami na dovolenou, nebo s kamarádkou na dovolenou, ale netahejte toho druhýho. Jo. Ale ono tohle to může být jako i když jste jako v třeba v rodině, jo. Že to nemusí být nutně partner, to může být zrovna takhle reagovat třeba bratr, nebo může zrovna takhle reagovat sestra, jo. Tohle s tou energií. Jako musím říct, že mi v té energii není moc příjemně, jo. Ale tak už to jako beru, že to máte prostě mít takhle podaný. Tak. Víte, co v té lásce, tam mně přijde, že vlastně vy se snažíte vyhnout té úzkosti vnitřní. Že něco nefunguje. Já bych zkusil připustit, že něco prostě nefunguje. Nemusí být všechno dokonalý. Radši bych se prospal a odpočal si, než si přivodil nějaký úraz nebo něco tím, že se honím za penězma. Tu sebelásku bych směřoval víc k sobě, než k oceňování toho, co dělám. A jakože se budu poplácávat po rameni, jaký skvělý životní poslání mám a prostě jak to je, jo? Ten partner nebo ten, ta druhá strana tady už má prostě seriózní obavy o vaše jako zdraví psychický a bude vytvářet stres, aby se tu někdo vzpamatoval. No to je teda něco, co já jsem to vůbec nečekal. No a tohle to je něco, co musí skončit, aby přišel ten nový začátek, jo. Možná proto je to v té intenzitě, nevím. Podíváme se, co ještě tyhle kartičky k tomu chtějí dodat. Osud. Působí tady prostě osud. To je jako nemoc. Ta tady je už znovu položená.
Dobře, berte nemoc jako čas k odpočinku, jako čas, kdy si můžete číst, zpytovat se, zpytovat své svědomí. No a to je přesně ono, jo. Tohle to v té kartě já prostě vidím tu jednu osobu, která je až jako příliš v tom nadneseným a ten druhý tam musí pokorně klečet a dožadovat se jako její pozornosti anebo prokazovat nějakou úctu, jo. A to je přesně to, co tady v těch kartách cítím, takovou tu nabubřelost, kterou jako kdybyste měli trošku nějakým způsobem snížit. No a pak je to v pohodě. Jo, takže to je jenom o poladění. Vy potřebujete teď ochránit nějaký svůj vztah a potřebujete jenom dát víc prostor tomu partnerovi tím, že začnete být v uvozovkách normální, ale přitom je to jenom o tom, že přestanete se prezentovat tak jako navenek. Že vy si můžete dělat všechny ty věci, co děláte, tak jak je máte. Jenom to prezentujte jinak, jako k tomu partnerovi mi chodí. Tak jo. Takhle to nechám. Já myslím, že to zvládnete, že to prodejcháte a zpracujete. A pokud ne, tak se příště neuvidíme, co se dá dělat, ale já doufám, že jo, že to zmáknete a že se uvidíme příští měsíce. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout a snáze se mi tvoří. A vaše pomoc je nedocenitelná, takže mnohokrát děkuju. Co to bylo za život? Co to mělo všechno za smysl?